tak sešel se tu rok s rokem a my zase v Chorvatsku skokem s dobrým řidičem Davidem, jo, Davidem, co si s kotvou rozumí. Oni jsou spolu spokojení, no taky tady máme Martina, budoucího kapitána, co už to s lodí dost umí. A vlny do pozoru staví a jeho něžné ruce, a vlny do pozoru staví a jeho něžné ruce poděkují každé dívce, že se jí pleť nespálí, jen bronzová se opálí. Letos jede jeho kačka žena, snad nebude žádná scéna, snad se jí i to moře zalíbí a večery s námi taky prohýří. No a pak tady máme sestřičku, jojo, sestřička Míša, to byla slava, jak se sestrou roku stala a Marešovi krásné hnědé oči ukázala. Ještě, že jí máme tady, abychom mohli padat do podpalubí a o jídlo se nám krásně starala a ďádu žaludek moc netrápí. Radeček, náš mladý 22letý syneček, podruhé se s námi plaví, všechny ryby tady krmí, budou rádi, že dostanou večeři, když alkoholem to špatně odměří. A taky Denis, ten mám přiletí ukázat penis. Jenny se na něho určitě těší, ať zase svůj vysněný striptease uvidí. No a Renda, jo Renda, ten má jen papíry na loď a někdy letá s dronem, jinak nic nedělá a jen poroučí. A pak je tady Lukáš, zelený viridium mužíček a psi miláček. A tak jsme tady jedna parta,